Takže dobrý den, vážení diváci, a chtěl bych vás přivítat u prvního dílu naší holandštiny, nebo přesně řečeno nizozemštiny, podle tohoto nizozemského českého slovníku, autorů Františka Čermáka a Zdenky Hrnčířové. A je to opravdu velice inovativní způsob, kdy vlastně se učím sám ten jazyk a zároveň procházím slovník s tím způsobem, že procházím slovník a nebudu obracet listy, abych nešustil s tím, ale budu jednotlivá hesla tak nějak komentovat. Takže tady je třeba slovo kýzen. To znamená vybrat si, zvolit. A minulý čas, jednoduchý minulý čas je kous. Já to vyslovuji s takovou tou hovorovou holandskou výslovností, nebo jak jsem se dočetl tady v úvodu, nebo v takové gramatické výslovnostní části k tomu slovníku, že se to vyslovuje a jak jsem vlastně to vždycky jedině slyšel, akorát snad možná v Belgii, dole v Belgii, se to vyslovuje jako koos, gekozen, ale pravdě řečeno, já jsem nikdy nic takového neslyšel v reálném životě, takže já se držím té možná trochu nespisovné nebo takové moc jako ležérní výslovnosti, ale to je jediné, co já znám. Takže to sloveso vybrat, vybrat si, kýzen, kous, a ik kous, vybral jsem si, ikep, kouzen, jako mám vybráno, to je ten předminulý čas, předpřítomný, pardon. A co zde píše autoři František Čermák a Zdenka Hrnčířová, já to zmiňuji, protože ten slovník, že to opravdu musí být zajímavý lidé, protože ten slovník je velice tak jako velice, velice dobře napsán, není napsán takovou jakousi lingvistickou striktností nebo strnulostí, která někdy bývá vidět v těch slovnících, že ti lidé žijí jenom v tom světě spisovného jazyka, ale že opravdu prostě tam píšou ty přesné ekvivalenty a to je vidět, i když jsou hovorové, a to je vidět třeba v následujícím tady větě, která je pod tím heslem Kýzen, je mut Kýzen of Dalen, per nebo Bechbej, nebo nech bejt, nějak se rozhodni. Je mut kýzen of Dalen. Je hebt zemar for het kýzen. Můžeš si vybrat. Je hebt zemar for het kýzen. Můžeš si vybrat. No a protože kvůli důvodu mého příjmení přeskočím zbytek toho hnízda a půjdu až úplně na konec. Je to slovo, je to podstatné jméno het házepát, vzít do zaječích. Pardon, het házepát kýzem. Vzít do zaječích znamená vlastně vybrat tu stezku zajíce. Může pát, německé pfát, anglické path, stezka, cesta v lese. Další slovo je skoro stejné jako kýzen, akorát má R na konci, je to kýzer. Volič, dále číselník telefonu. A potom je tady slova kýzerslajst, volební seznam. Další slovo, a tady právě vidíme, přicházíme k dalšímu smyslu toho podcastu, že i se já sám se učím, protože další slovo neznám vůbec. Kiften. Hádat se. Hašteřit. Kiften. No a další slovo znám, protože to je slovo, které člověk uslyší snad, snad když přijde do Holandska, tak jako první. Je to kajk. Pohled. Výhled. Názor. Náhled. Pojetí. Mein kajk. Ob desák. Mein Kajk,
ob dezák. Můj pohled, můj náhled na věc, moje stanovisko, tady je potřeba si uvědomit, že tady asi bude nějaká společná etymologie, protože my známe to slovenské, to české kouknout, které mi připadne, když teda jako etymologii jsem neskoumal, ale které mi připadne, že má společný původ. Německy to je gucken, což je trošku jinak, ale třeba i když má, myslím to kuk, nevím, jestli je to jenom jako neznělá forma toho, jakoby gucken, kuken. Tak každopádně angličtina nic takového nemá, ale holandština to má a píše se to kýk, kýk a vyslovuje se to kajk. Takže to by to bylo pár slov, no a samozřejmě, abych to ještě dokončil, teda poruším svoji zásadu a vrátím list a tohoto sloveso k tomu kajku je kajken. I kejk je kejken. Kouknout se, koukat se, podívat se, dívat se, například na televizi. Oni to tady vyloženě mají kástče. Kást je kajken, vyvrativně zírat nebo čumět na televizi. Nebo pokud bychom chtěli jít ještě dál v tom přesném hovorovém ekvivalentu, tak bychom řekli něco jako čumět na bednu. Kást je kajken. Takže to bychom měli Liefe Kajkers, vážení diváci, milí diváci, pro dnešek všechno, také už to přijdám z toho chraptět a nějakou vodu zde nemám. Takže se s vámi loučím a do dalšího podcastu.